Polární pás. Rovník rozděluje země kouly na dvě polokoule. Čím dál od rovníku, tím je větší zima. Osa, kolem které se země otáčí, probíhá póly. Na severu je to severní pól a na jihu je to jižní pól. Území kolem severního pólu je Arktída. Žijí tam lidé a ze zvířat tam třeba žije lední medvěd, který jinde nežije. Moře je pokryté ledem, není to světa díl. Území kolem Jižního pólu se nazývá Antarktida. Je tu ještě chladněji. Lidé tu nežijí, ze zvířat tu najdeme třeba tučňáky. Antarktida je světadíl, to znamená, že pod zamrzlou vrstvou ledu je pevná země. V krátkém létě okraje na pár měsíců rozmrzají. A je to světadíl se vším všudy. Má i poloostrov a horu vysokou přes pět tisíc metrů. I na Jižním pólu den a noc trvají půl roku. Je to opět dáno vychýlenou osou, podívejme se na animaci, jak se to hezky střídá. Na jižním pólu trvá polární den, na severním je to naopak. A teď je osvětlen severní pól, takže tam je den a na jižním pólu trvá noc. Na mírný pás, který máme vyznačený zeleně a kde vládnou čtyřiroční období, Navazuje polární pás, kde je dlouhá mrazivá zima a krátké chladné léto. Mezi nimi je růžově vyznačený přechodový subpolární pás, kde tajga jehličnatých stromů přechází ve zmrzlou tundru, kde stromy už vůbec nerostou. Takovýto pozvolný přechod je pouze na severní polokouli. Jehličnatá tundra se mění v nehostinou tajgu, která v létě částečně rozmrzá a stihne i rozkvést a přechází do oblastí věčného ledu až k severnímu pólu. Když přejdeme území, kde už ani stromy nerostou, dojdeme k polárnímu kruhu. To je rovnoběžka, na níž alespoň jeden den vůbec nezapadne slunce protíná asi osm států. V Evropě je to například Norsko, Finsko nebo Švédsko. V Americe je to Aljaška, Kanada, je to taky Grónsko a Rusko. A za polárním kruhem už jsme v Arktídě. Arktída se rozkládá kolem severního pólu, ale není to světa díl. Je to vrstva ledu a ledovce. Tvar bílé Arktidy se mění v létě, kdy přirozeně odtávají ledy. Dlouhodobě a nevratně mizí ledovce, což smrtelně ohrožuje třeba lední medvědy. Na severním pólu se vlivem zemské rotace točí voda ve výlevce po směru hodinových ručiček zleva doprava. Na jižním pólu je to naopak. Protiklady severního a jižního pólu dokazují, že je vesmír v harmonii. A je podivuhodné, že pták, rybák dlouho odsasí, hnízdí a vyvádí mláďata v Arktídě, a potom letí napříč přes celou země kóly a zimu přečkává v Antarktidě při pobřeží. V Arktidě žijí eskimáci, říkají si inuité. Jejich přirozenou potravou byly tuleni, soby a velryby. A člověk civilizovaný, ale nekulturní velryby málem vyhubil, takže eskimákům, lidem necivilizovaným, ale kulturním vzal zdroj obživy. Maso jedli eskimáci často syrové a aby měli vitamíny, jedli i vnitřnosti a obsah sobých žaludků a pili krev. My se teď díváme na fotografie ze starého dokumentárního němého filmu Nanok člověk primitivní. Je to neuvěřitelně zajímavý dokument o lovci mrožů a jak víme, dneska se po něm jmenuje zmrzlina na tyčce. Dnes už žijí eskimáci hlavně v domech, ale kdysi si stavili sněhová iglu, kde bylo teplo i přes 20 stupňů. Vchod byl totiž umístěn níž pod úrovní podlahy, takže se tam teplo drželo ve vzduchové bublině a neunikalo ven. Iglu si stavili hlavně inuité v Kanadě. My se díváme na kočovné eskimáky, kteří žijí na Sibiři a přemysťují se. Vždycky na novém místě si postaví přenosné obydlí, jako to dělají nomádi, že si staví stany a jurty, o nich jsme mluvili v mírném pásu. Koho to zajímá, tak pod videem je odkaz na dva z dokumentů, jejichž ukázky se tady pouštíme. Je to neuvěřitelně zajímavá a poučná podívaná. Existuje mnoho eskimáckých kmenů, aleuté, laponci ve Skandinávii, čukčové, kteří chovají stáda sobů a polární inuité, kteří žijí nejseverněji ze všech lidí na světě, obývají zemi věčného ledu Grónsko, je to jenom 1600 km od severního pólu. Eskimáci, ale i Aziati žijící na tomhle území mají šikmé oči. Je to stejné, jako že jsou lišky a zajíci a vlci bílí. I člověk si přizpůsobil. Jak jsme si řekli v tropickém pásu, padají sluneční paprsky kolmo k rovníku. V poledne na rovníku vlastně není stín. A Afričani mají vlnité vlasy proto, že kudrlinky vytvářejí vzduchovou izolaci, takže nemusí nosit tropické helmy, jako to nosili běloši. A blízko pólu slunce dopadá šikmo, takže i v poledne svítí pořád dopředu, přímo ze předu, žhne do očí. Inuité si vytvářeli sluneční a sněžné brýle, ale příroda to vymyslela za ně. Mají oči jako dvě skuliny, takže tím omezují dopad paprsků a tak se brání slunci. Medvěd lední žije pouze v Arktídě kolem severního pólu. Nikde jinde na světě nežije, proto se mu říká, že je to endemitní druh. Živí se lovem, přičemž jeho hlavní kořistí jsou tuleni obecní. A nepleťme si to s leopardím, ten žije pouze u jižního pólu. Mývá dvě mláďata. Je tak dokonale krytý vrstvami srsti, že do okolí nepropouští žádné živočišné teplo, takže vrtulník s termovizí naměří nulové hodnoty. Když je málo potravy, žije ze své tukové vrstvy a je schopný hladovět několik měsíců. Loví tak že přikrčený na okraji ledové kry hodiny vyčkává a nedělá mu problém ani prorazit svou obrovskou silou vnější vrstvu ledu a ulovit kořist z bezpečí. Bohužel, jak tají ledovce i ledové kry, jsou medvědi nuceni plavat za kořistí i víc než 100 kilometrů. Přestože jsou dobří plavci, není to jejich hlavní aktivita. Existuje dokument o tom, jak medvěd vysílený dlouhým plaváním neměl sílu ulovit mrože, který ho svými kli zranil, a medvěd opodál zemřel hladem a vysílením. To vhání slzy do očí. Mrož se stejně jako tuleň brání mrazu obrovskými vrstvami tuku. Kly slouží mrožům k rozrážení ledu a používají je taky při vylezání z vody a i pohybu na souši. Taky je mají k tomu, že jimi odtrhávají korýše, měkýše a potravu ode dna. Samice je mají kratší. My se teď právě díváme na samici. Jejich nejlepším smyslem je hmat, mají hmatové vousy. Mroži žijí po desítkách ve skupinách, jsou to savci a živí se rybami. A když je jeden jedinec napadený, tak mu ostatní jdou na pomoc. Velryba, přestože vypadá jako velká ryba, je to savec. Dožívá se až 200 let. Samice bývá větší než samec a svými dvěma dýchacími otvory na vrcholu hlavy dokáže vytrysknout vodu do výšky až 6 metrů. Tady vidíme jí obrovskou hlavu a díváme se na inuitskou ženu s dítětem. Velryba žere tak, že otevře hubu, potom ji zavře, procedí zbylou vodu a zbydejí tam plankton, to jsou drobní živočichové, kterých spoliká i dvě tuny za den, a to je váha asi tak dvou slonů. Lachta žijí na obou pólech, to znamená i v Arktidě, i v Antarktidě. My je známe ze zoologické zahrady, takže víme, že se živí rybami. Lachtani jsou taky savci a mláděta jsou bílá. Masožravý savec Rosomák žije na Aljašce i na Sibiři. Další dravou šelmou je vlk polární, který splývá s okolím tak, že má světlou barvu srsti. Liška polární je v létě hnědá, v krátkém arktickém létě porodí mláďata a na zimu líná, to znamená, že mění srst, tady vidíme výměnu do zimní srsti a v zimě splývá s okolím. Kromě člověka je jí nebezpečný jenom medvěd lední a nebo vlk. Zajíc polární, u něho je to podobné, taky mu během zimy srst zbělá. Sob polární je příbuzný jelenovi, žije divoce, ale je i zdomácnělý, ti bývají většinou strakatí. Inuité ze soba zužitkovali absolutně všechno, od masa, přes kůži, parohy, tuk, paznechty a používali ho jako tažné zvíře. To je i dnes. Tažní je také tím, že v zimě táhnou stáda tisíce kilometrů k jihu za zelenou trávou. Přes léto se soby zdržují nejraději v tundře, kde se živí bylinami a lišejníky, a na zimu se stěhují k hranici severského lesa, a to si dovedou z sněhu vyhrabat pomocí parohů a kopit potravu. V nouzi žerou i mláďata mořských ptáků. Samec soba je označován jako sobý bík. Samice soba je sobí laň nebo sobí kráva a mláděti se říká sobí tele. Někdy se sob plete s losem, ale los žije jižněji v lesích severní Evropy a Ameriky a žil i u nás v Čechách, ale je vyhubený. Má jiné parohy, poznáme je podle toho, že jsou takové lopatovité. Na severním polu je tepleji než na jižním. V létě může být teplota kolem 0 stupňů a v zimě je mezi minus 30 až minus 40 stupni. Oteplování a tání ledovců je velký problém. Ale nemysleme si, že tu nežije hmyz. Léto je tu sice krátké, ale přesto stihne tundra rozmrznout a žije tady pak množství hmyzu, hlavně komáři. Kromě savců a ptáků, o kterých jsme mluvili, tu žijí i sladkovodní ryby. Například lipani, štiky, pstruzy a lososy a z mořských ryb například tresky, platýzy, sladě a žraloci. Zopakujme si zvířata, která žijí v Arktidě. Ze savců, kteří jsou bíložraví, je to sop a polární zajíc. Ze savců, kteří jsou masožraví dravci, to je medvěd, rosomák, vlk a liška a ze savců, kteří žijí ve vodě, je to například velryba gronská, mroži, tuleni a lachtani. Z ptáků jsou to například rackové, husy, buřňáci a rybák dlouho odsasí. Žijí tu také mořské i sladkovodní ryby, kterými se živí masožravci a oproti Antarktidě tu najdeme i hmyz. Poznej osm arktických zvířat a odpověz na dvě otázky. v Arktidě lidé? A je Arktida světa díl? Antarktida vše je tu opačně, v prosinci je tu léto. Díváme se na místo, kde je označen jižní pol. Kontinent Antarktida byl objeven jako poslední a jak lidi pyšně říkají, dobyt byl až v roce 1911. Byla to expedice vedená norským polárníkem Roaldem Amundsenem. Lidé v Antarktidě trvale nežijí, jsou tu výzkumné stanice, pobývají tu vědci. I Česká republika tady má svoji základnu. Tučňáci se rodí z vajec, jsou to tedy ptáci, kteří mají křídla proměněná v ploutve. A tučňák císařský je jediný, který žije pouze v Antarktidě. Některé druhy žijí třeba i u pobřeží Afriky. Samice snesou jedno vejce a vyčerpané se vrací do moře za potravou a samci potom přes dva měsíce drží jedno vejce na svých nohách a aby přežili zimu a silný vítr, tak se choulí k sobě. Ti, co jsou venku, tak se postupně dostávají dovnitř chumlu, aby se ohřáli a tak se pravidelně střídají, aby přežili mrazy. Samice se potom vrací se zobákem plným potravy a o mláďata se starají oba rodiče tučňáci se živí rybami a takzvaným krylem. Kryl to jsou drobní korýši a rybičky, živočichové, kteří se vznášejí ve vodě. Krylem se živí i mnoho dalších savců, kteří žijí v Antarktidě. Z ptáků, kteří tu žijí, je to například chaluha, kormorán, nebo například albatros stěhovavý, který žere korýše a chobotnice a ryby, ale hnízdit odlétá do tepla, to znamená na sever, protože jsme na jižní polokouli. Všechna ostatní zvířata, o kterých budeme mluvit, jsou už savci. Například rypouš sloní. Je to dravec, živí se rybami, v zajetí jich se žere až 10 tun za rok. A nepije mořskou ani sladkou vodu. A tekutinu získává ze své kořisti a v době, kdy hladoví, tak vlastně má vodu tím, že rozštěpí vlastní toky. Něco podobného dělá velbout ze svých hrbů. Tuleň už podle zubů a názvu tuleň leopardí poznáme, že je to dravec, žere kryl, ryby, ptáky, tučňáky, tuleně jiného druhu a zaznamenaly se i útoky na člověka. Z dalších savců je to velryba, která i když je obrovská, tak je bíložravá. Ona filtruje plankton, což jsou mikroskopické organismy, které se vznášejí ve vodě. Plejtvák je obrovský savec, který se živí rybami a krylem. Stejnou potravou se živí keporkak, který v době páření zpívá, slyší to i lidé a pod vodou se to nese ještě dál než vzduchem. Vorvaní se živí chobotnicemi a malými žraloky, ale bohužel byl jeden nalezený na pobřeží mimo Antarktidu a v žaludku mu našli 30 kg plastů. Posledním savcem, o kterém si řekneme, je kosatka dravá, která žere ryby, želvy, ptáky i tuleně. Zopakujme si, z ptáků tu žijí tučňáci, kormoráni a albatrosy, ze savců to jsou rypouši, tuleni, velryby a plejtváci a žijí tu taky keporkakové, vorvani a dravé kosatky. Poznej šest zvířat a odpověz na dvě otázky. Připrav se. Žijí na jižním polu trvale lidé a je Antarktida světa díl? Máš zjistit, čím se tato zvířata živí. Tři z nich žijí v mrazivém polárním pásu a proto jsou odkázána na masožravost. Jenom kapustňák žije v teplých mořích, kde je spousta rostlin. Je tedy bíložravý, říká se mu taky mořská kráva. Na druhé straně je krásný úkol k zamyšlení, poznej, jak se rostliny a zvířata přizpůsobují prostředí, v kterém žijí.